3 proudy v literatuře. Oficiální, mohla vycházet, odpovídala požadavkům režimu exilová, vydávána v cizině samizdatová, rozmnožována strojopisně, nemohla nebo nechtěla být vydávána. 2. Světová válka v české próze. První reakce, takzvaný vězeňská literatura. Gusta Fučíková sestavuje ze zápisků svého muže Julia Fučíka reportáž, psanou na oprátce. 2 vlny. Těsně po skončení války Jan Drda, Jiří Weil, 60. léta, úděl Židů. Jiří Weil 1900 až 1956, prozaik židovského původu, za okupace nenastoupil do transportu, skrýval se a přežil do konce války život s hvězdou, román o židovském úředníkovi, který čeká na povolání do transportu. Arnošt Lustig 1926 až 2011, prozaik židovského původu, prošel několika koncentračními tábory. Uprchl z transportu smrti. Po válce se stal novinářem, působil mimo jiné v Izraeli. V roce 1968 odjel do exilu v Izraeli a posléze v USA. V 90. letech se vrací do Česká republika. Téma války, okupace a židovská problematika prochází celou jeho tvorbou. Modlitba pro Kateřinu Horovitzovou, novela, jejíž inspirací byla skutečná událost z roku 1943, kdy nacisté zatkli v Itálii několik bohatých Židů, slíbili jim, že pokud vydají svůj majetek, budou propuštěni. Všichni jsou však v Osvětimi zavražděni. Vzepření hlavní hrdinky je postaveno do kontrastu k pasivitě ostatních vězňů. Noc a naděje, Démanty noci, povídkové soubory, příběhy se odehrávají v terezínském ghettu a koncentračních táborech. Dita Saxová, novela, příběh židovské dívky, která přežila koncentrační tábor a nedokáže se vyrovnat s prožitými traumaty, svůj život končí sebevraždou. Nemilovaná, tragický příběh dívky z Terezína, která je nucena živit se prostitucí. Ladislav Fuchs 1923 až 1994, prozaik, autor psychologické prózy Pan Teodor Mundstock, románová prvotina s židovskou tematikou. Příběh starého žida, který se rozhodne na transport připravit. Absurdita a grotesknost celé situace vrcholí jeho smrtí. Na cestě k seřadišti je sražen nákladním automobilem. Variace pro temnou strunu, román. Spalovač mrtvol, psychologický horor. Příběh navenek spořádaného pana Kopferkingla, zaměstnance pražského krematoria, který se pod vlivem nacistického přítele zcela změní, udává spolupracovníky a když je mu nabídnuta závratná kariéra, chladnokrevně vraždí své nejbližší židovského původu. Nakonec zešílí. Myši Natálie Molschabrové, próza na hranici detektivky a hororu. 50. a 60. léta budovatelský román, výrobní román, próza poznamenaná režimem, schematičtí hrdinové, pozitivní dělníci a funkcionáři, negativní intelektuálové, špioni, témata, třídní srážky, sabotáže, znárodňování, budování, združstevňování vesnice, osídlování pohraničí. Václav Řezáč, nástup, bitva. Václav Řezáč 1901 až 1956, prozaik Černé světlo, svědek, rozhraní, psychologické romány ze 40. let, zabývající se především člověkem slabochem, který vědom si svých nedostatků řeší osobní problémy ještě dalším rozšiřováním zla. Josef Škvorecký 1924 až 2012, prozaik, překladatel zejména z angličtiny, život, narodil se v Náchodě, vystudoval FFUK, prošel několika zaměstnáními, stal se redaktorem. Roku 1968 odešel se svou ženou Zdenou Salivarovou do exilu do kanadského Toronta, kde založil nakladatelství 68 Publishers, v němž vycházely knihy doma nepohodlných českých autorů. V jeho tvorbě hraje velkou roli jazz. Zbabělci, román. Odehrává se během 8 květnových dnů v roce 1945 v městě Kostelci rovnítko Náchod. Osvobozování viděno očima mladé generace. Postava studenta Danyho Smiřického rovnítko Josef Škvorecký odmítá jakékoliv nadosobní ideály, zajímá ho pouze erotika a jazz. Objevuje se i v dalších autorových dílech. Punkový prapor, próza z vojenského prostředí, v níž se znovu setkáváme s postavou Danyho Smiřického. Mirákl, román zachycuje události 50. a 60. let v Československu, příběh inženýra lidských duší, román dějově navazující na Zbabělce a Mirákl.
Ludvík Vaculík 1926 až 2015, novinář a spisovatel, autor manifestu 2000 slov 1968, v němž odmítl vedoucí úlohu KSČ od roku 1969, zakázaný autor, zakladatel samizdatové edice Petlice, podílí se na činnosti Charty 77 Sekyra, román, životní příběh Vaculíkova otce, přesvědčeného komunisty, který přichází o své ideály, český snář, román psaný formou deníkových zápisků. Bohumil Hrabal 1914 až 1997, prozaik a básník, život, narodil se v Brně, od svých 6 let žil v Nymburku, kde byl jeho otec správcem a posléze ředitelem pivovaru. Vystudoval práva. Vystřídal různá zaměstnání, výpravčí, pojišťovací agent, obchodní cestující, balič starého papíru. Poté se věnoval literatuře. Charakteristika próz, básnická řeč se střídá s hospodskou, namísto souvislého děje mozaika situací nebo proud představ. Pábitelé hledají své sny v běžném životě, dokáže je udivit a zaujmout zdánlivě nejobyčejnější věc, například strýc Pepin v postřižinách, pábení, lidové vyprávění s prvky mystifikace, text vzniklý často na jeden zátah, slavnosti Sněženěk. Dílo Perlička na dně, Pábitelé, soubory povídek s postavami pábitelů, taneční hodiny pro starší a pokročilé, próza, tvořena jedinou větou, ostře sledované vlaky, novela zasazená do období konce druhé světové války. Příběh zaměstnanců jednoho nádraží, kteří se pokoušejí vyhodit do povětří německý vlak, ale úspěch jejich akce je zaplacen životem jednoho z nich. Sfilmováno Jiřím Menzelem Oscar, 1967. Obsluhoval jsem anglického krále, próza, vyprávění bývalého pikolíka Jana Dítě, satira věčné české přizpůsobivosti, příliš hlučná samota, próza postřižiny, román. Milan Kundera 1929 až 2023, prozaik, básník, dramatik, esejista a překladatel, život, narodil se v Brně, vystudoval filmovou fakultu AMU, stal se docentem, od R. 1975 žil ve Francii, psal francouzsky. Dílo, monology, sbírka milostné až erotické poezie. Směšné lásky, soubor povídek, na jedné straně milostné příběhy, na druhé straně zobrazují jedince, který se snaží vymanit z běžného života, ale běh událostí zamíří jiným směrem, než si představoval, například falešný autostop. Žert, román Deziluze. Hlavní hrdina Ludvík se dvakrát pokusí o žert. Poprvé je vyloučen ze strany, ze školy, zrazen přítelem a musí odejít na vojnu k černým. Podruhé je jeho žert výrazem pomsty. Svede ženu bývalého přítele, ale pak zjistí, že on o ní už dávno nestojí. Život je jinde, román o básníkovi, který se stává udavačem balčík na rozloučenou, román, nejméně politický, odehrává se v Československu před rokem 1968, kniha smíchu a zapomnění, román komponovaný ze 7 zdánlivě samostatných příběhů, hlavní postava Tamina, která utekla do Francie. Nesnesitelná lehkost bytí, román, zachycuje R. 1968 v Československu, problémy emigrace, ale také normalizace u nás. Příběh je zaměřen na osud dvou dvojic, které nenaleznou skutečnou cestu k sobě navzájem. Tomáš a Tereza vracejí se do ČSL, umírají při autohavárii, Tomášova milenka Sabina. Nesmrtelnost, román, odehrává se v současné Francii a ve Švýcarsku, vystupují v něm i postavy z dějin literatury Goethe a Hemingway. Pomalost, román, konfrontace hektického životního stylu posledního století a pomalého plynutí času v minulosti. Nevědomost, román. Od 70 let po současnost, po roce 1968, zastaveno uvolňování a tvůrčí svoboda, mnoho občanů ztratilo práci, 120 000 lidí zůstalo za hranicemi, ze spisovatelů například Josef Škvorecký, Arnošt Lustig, Pavel Kohout, Milan Kundera. Z knihoven byly vyřazovány desítky titulů, někteří autoři směli publikovat, jiní občas, další vůbec. Mezi oficiální prozaiky patřili například Ladislav Fuchs a Vladimír Páral.